Tak byla jsem vyzvána, nominovaná. Atka. Od táty. Tak s tímto úkol splňuju. Ty máš plíce. Zrovna pivo. Vodku aspoň. A musíš dvě ty skladnice. Tak si dáš? Dej tam jednu. Já tam nechci. Já ji tam nechci. Tak jedem, Mišáku. Na ex, na ex. Na ex, na ex. Na ex, blázni. Joj, ticho. Musí na ex. Na kolici. Jo, musíš na ex. A dobrý pivo. Pino, kde je to? Co je? Půzu, půzu, já nevím, bere. Nemůžu. Dej to, dáš to. Ne. Nepusil. Tak, ještě. Doraž to. Půz. Jo, šikovná. No, dobrá. Ještě ne. Jo, ještě jo. Jednu. Dneska bude zpívat. Dneska jedeme. To je druhý balok. Pojďte na zdraví. A ti stavět bude dneska. Ty vole, tata taky. Tata mi pomáhá. Tak, tato, ale ty taky, to vypíne. Pomalinku. Radši chutná vodka. No počkejte, kdo bude nominovaný teď. Já vám dám. Není dobrý. Já přidám vodku. Devátá vodka. Zalku to zpomalí. Dneska budu zpívat, jemně. Ještě trochu. Ty vole. Dala to. Dala. A tímto vyzývám moji sestru Aťanu, švagrovou Gidinu z Kanady, Marunu a moji sestru z Kanady. Jaju. Jaju. Co ještě? Papa, čau, Dixi. Ne. A oni vypijou dvě flašky piva. Ne. Ne. Jarka z Kanady, celý dort, celý dort na tři koupí, aby to snědá ze lžící, lžící. Pošle mi dárek 5 000 za to. Jestli ten dort sní, dostane 5 000. No. Já nevím, co chcete pít. To musíš ty říct, já, co máme pít. Dcera. Já. Ta tři vodky. A? Vypije. Teď bude mít narozeniny. Jo. Maruna. Ta fousata. Dvě velké vodky. A Aťana. Dvě velké vodky s džusem. No. Nebo kojí. Bonus. Kojí. Bonus. Kolu. A stala bys tam od čačo. Čau. Marek, Vladíka. Si dá nohy na stůl. Dva velké džusy. Uděláš bublaská šlacha. Dobře. Tak jo, tak čau. Čau.